Jak vzrušit duši vědomé ženy, napsala Martina Christová. Vědomá žena se nespokojí s průměrným vztahem. Funkční vztah, tak jak si ho představuje lidská mysl, není její cílovou destinací a podmínkou pro šťastný život. Je šťastná a naplněná sama sebou. Nepotřebuje lichotky, uznání a hloupé intriky k tomu, aby byl její život vzrušující. Nehledá muže, aby vyplňoval mezery a volný čas v jejím životě. Vědomá žena vidí pravdu. Vidí skrze závoje iluzí, ve kterých jste oděni. Chcete-li svést vědomou ženu, musíte prvně vzrušit její duši. Ona vidí vaše pravé já, ale vzrušíte ji jen a pouze tehdy, až ho uvidíte také vy. A hlavně, až budete mít odvahu v souladu se svou pravou podstatou žít. Až budete ochotni zemřít za pravdu svého srdce a za to, kým opravdu jste. Až odložíte kravatu a všechny své falešné masky. Až nebudete výkonnými manažery a úspěšnými podnikateli, vzornými tatínky, poslušnými synáčky a manželi, vzornými zaměstnanci, zkrátka, až nebudete vším tím, čím vás chce společnost a vaše okolí mít. Až přestanete plnit očekávání druhých. Až se stanete mužem, který má odvahu žít své nejdivočejší sny a realizovat své krásně šílené nápady. Až budete tak divokými, že se stanete neovladatelnými a nebudete se bát otevřeně křičet své autentické názory do celého světa. Pak se objeví žena, která uvidí vaši duši a kterou vzruší vaše autentičnost, neovladatelnost, neskrotnost a která ocení vaši odvahu být tím, kým opravdu jste. Vědomá žena nepřijde do vašeho života za účelem vás usměrňovat, poučovat nebo vás krotit. Nepřijde vám dělat matku, manželku ani pečovatelku. Přijde vám ukázat, kam až sahá vaše jedinečnost. Přinese sebou dary, které dají vašemu životu novou dimenzi. Propojí svou divokost s tou vaší a ukáže vám cestu ke hvězdám. Ve vztahu s vědomou ženou jste naprosto volní, ale přesto jste spoutaním, vzrušujícím tancem, který tančíte s vesmírem. Vy a ona. Zapomeňte na dvoření. Zapomeňte na květiny a dary. Zapomeňte na svádění tak,
jak jste ho doposud znali. Vaše setkání s vědomou ženou orchestruje nejvyšší pravda. A nemusí ani dlouho proběhnout na fyzické úrovni. Toto setkání začíná na úrovni duše a přes srdce se stupuje níže do fyzické reality. Vědomá žena cítí vaše srdce. Každou myšlenku, kterou k ní vyšlete, a pravdivost vašich pocitů je jediná možnost, jak zaujmete její pozornost a jak oslovíte její srdce. Nehledejte tuto ženu. Bude k vám přivedena ve správný okamžik. V božském načasování. Tak jednoduché to je. Slunečnábrána.eu napsala Martina Christová. Hudbu a hlas propůjčila Mia Rahm.